Tak, jsem mu aj donesl tady můj nový produkt, což je Charlie's Box, takže pokud chcete chránit svoje tenisky před UV, jsem dostal outfity, Mr. Boxy, se díváte vždycky. Před prachem, slunkem a tak dále, tak doporučuji, máte to v popisku videa. Já jsem mu donesl celou krabici na jeho celou sbírku a on je tady v týhle pracovně a já jsem Oh shit, Tupek mi přišel na stream. Oh shit. Můžeme jít. No čau. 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 Pojď. Jak jste se sem dostali? Vole, bylo odemknuto. Jo, no. Normálně, už jsem jak doma. Děkuji, že jsi nás pozval k sobě. Rádo se stalo. Chci, abys nám ukázal šatník a tvůj botník, protože dělá hudbu. Pro ty, kdo neví, tak můžeš se představit. Jo, tak já jsem Radek Zarazil. Chodím odpoledne většinou na ryby. K mým dalším aktivitám, kterým se věnuju, tak jsou piškvorky. A mám rád nedělní křížovky. Děkuju za úvod a můžeme jít na ty boty. A teď reálně. Jsem Denis, dělám hudbu, jsem dělal YouTube a vítejte u mě, tady to je moje pracovna. Už trochu bejvala, teďka máme nový studijko, takže to, co tady zbylo, tak je spíš akustický pěn a bot. Okay. Tak jo, kolik máš párů? Kam to jsou ty boty, co má res, ne? Nevím. Jak za ně, jako, za ně vždycky hrotí rest, teda chat. A půlka je taková buď už ošoupaná. Tady tyhle myslím. To jsou basic boty. Tahle je nejší pár. Nejoblíbenější no, pár. Detálně, to se hodně se to mění. To budou tady tyhle. Nejoblíbenější, nejvíc ke mně pasuje tohle. Ty fakt jako boty si peču, protože to je kolekce, to je Pharrell Williams. Myslím, že Racy, ty jsem dostal jako gift navíc. A nosím je výhradně jenom do klipu, když jdu třeba do studijka. Mm. Takže tady ty mají pro mě asi největší hodnotu. A už on třeba 3 roky, jakoby něco takový a furt vypadají docela fresh, si myslím. A cena, pořizovačka? Jedna na pixla, red letter. Myslím, že v té době se chytali za nějakou 5-6 a dneska si myslím, že ty vole, už by to bylo asi o něco víc. No jo, to asi pomůže. Jo, ale jakoby nikdy to prodávat nebudu. Ty, to zdědějí moje pravnoučata, vole. Budou mě, ale jinak mě teďka můžu... Ty zase naskladní, ne? Ne, se vyloženě to. Ty jsem si bral teďka na Spike. Zdá se mi, že všechno chutná stejně. Můžeš mě říct, jak ti třeba kyselý jabko může připadat stejný jako banán a jahoda. Kurva. Spike u kluků a to je raketa. Mě hrozně baví tady ta barevná kombinace a jsou mega pohodlné. Až tak mixel, jo? Až bude léto, protože teďka v zimě mám v tom trošku... Ty nejsou bad, ale devětka. Ale tyhle ty jsou skvělé. Kamaričkovi, já nevím. Ta pořizovačka. Já nevím, jestli už si to nepamatuju, ale já když jsem to měl své pitlíčko ještě u starter kitu, tak mě přišlo, že to nemělo žádnou chuť. Tohle mi nastává. To byla to všechno. Devítka. Devítka? Co takový? OK, a máš tady nějaký boty, který... Sauro Blue Jagrak, best. Ty vole, tyhle jsem měl jednou, ale to je proto, že jsem si je teďka koupil. Aha. To vlastně do klipu jsem si bral, když jsme natáčeli Da Vinci-mu, tak jsem si kupoval tyhle. Ty žlutý jsou dobrý. A tyhle jsem na sobě nikdy neměl, ty jsem si jenom zkusil, ale potřeboval jsem je nutně mít. Čtyři boty. Divný a to mě baví. Já je i čokoládové. No majno. No a nikdy mít nebudu, jsou tady ty. Tím no. Se pak asi vrátíme. Jsem právě to jen... To je nejnepohodlnější buta, vole, kterou tady v botníku mám, přestože na to nevypadají třeba. Ty jako ty nejdou nosit, to je prostě... Kam mě přišlo, že jsem tu botu někdy viděl. A nevím, co to je. Chodí, vole, tak nevím, v tom jdeš jak mamut, kámo. To se jim jako moc nepovedlo. To věřím, no ale jakože hezký ten lyric lemon. Co je kurva Nugosu? Co to je? A nic, tak mě to taky zaujalo, zkoušel jsem to chytat, protože vím, že to bylo na stíke zapce tohle. A to skopil nějaký resellera nebo... Ne, ty vole snad na foodshopu možná, nebo... Hustý. Nevím, psal mě, že tam měsíc bylo na skladě, ale hodně, takže možná. Chtěl jsem nad tím spekulovat, že to prostě podržím, ale... Slovenský G-Fuel. Takže to je něco jako Godlike třeba. Jak tady je v Česku. Jakže... takhle. Gaming Energy. Aha. To jsem neměl, že jo, takže můžu porovnat. Nevím. A někdo něco podobného říká, že s tím godlikem, že měl ten godlike a že G-Phone přijde lepší. Ale ne, já jsem ho neměl, že jo. Ne, takže ta cena jakoby neleze nějak, víš, to je bota za trojku, za čtyrku, něco takovýho. Mně přišlo, že godlike to strašně trounul s tím, že mě třeba rok, oni byl, mě přišlo, že třeba rok to existovalo a měl jednu příchuť a to bylo prostě jabko zasraný. To mít.
Okay. Mám rád tu background story zatím, takže... Můžeš mi teda představit všechny ty tenisky a nějak říct ty ceny? Protože podle mě to lidi bude nejvíc zajímat. Kam ty žlutý jsou ráně nejlepší asi? Jako crazy boty, který jako hodně lidí by si nevzal. Já co jsem koukal na ostatní, se kterýma si točil, tak mám výstřední šatník. No. Každý měl takový osobitej, jsou ale takový... ten můj je prostě barevný. Já jsem vždycky měl rád barvy. Konzervativní oproti tobě jsou. Moc často to na ledech nepotkáš tyhle bodky. Hele, vezmeme to od spodu, od těch takových basic. Jsou tady úplně obyčejný, co potřebuješ prostě, když jdeš někam s džínama a takhle. Tohle to jsou kuračmi, jo jo, klasický, mám bílý, černý, žlutý, myslím, že. Ale to jsou ty basic, není to moc pohodlný. A ta kolekce, tady máte zase nějaký jiný. No, tyhle jsou třeba lepší. To je nějaká kazeta, no. Jo jo, nejlepší byla ta chobotnice. A ty jsem taky jako docela vonosil. A jak jsem měl černou a bílou, tak jsem si někdy vzal tím, že je to stejná kolekce, tak jsem si prohodil boty a šel jsem prostě s jednou černou a s jednou bílou. Bylo to hrozně cool a ty boty ani nebyly drahý, to bylo nějakých $170 nebo 150. Ty nejsou bad. A mega pohodlný, ale už mám prostě vonošený, no. Takže kdyby náhodou ty černý schobotníci někdo měl, zaplatím zlatem za to. Pak mám tyhle. Ty se mě líbily, prostě že jsem je chtěl, ale vzal jsem si ty vole 44, myslím, že. A prostě mě to úplně nefituje. Mě jsi ještě... na takový ty sportovní siluety, koukám. Jakoby jo, nebo ono spíš ty barevné věci oni dělají asi v těch barevných, no, jakoby v těch sportovnějších těch. Oni jsou takový zvláštní všechny ty boty, co má. To prošlo vole sušičkou nebo něčím. A nebo mě vyrostla noha, nevím, ale 44 už nefituju, takže to jsou takový boty, které už tak nejsou. Dobrý, to byly nudné věci, dáme teda něco zábavnějšího, to jsou tady ty. Jo, to jsme ukazovali. Jo, ty jsou, jo, OK. To jsou Jordany, nebo co je kurva tohle? Ty máš nějaký zvláštní příběh? Jo, jsou to Jordany. Nemám, no myslel jsem si, že budou, že je potržím a budou dražší, vole, nejsou, ne. Jsou stále stejně drahý. Ale mega mě baví, mají taky vevnitř různý ty. Mají ty dobrý detaily, no. Mají tam dobrý detaily a prostě mě baví to kolabo, ale nositelný to za mě moc jako není. To s jakým kolaborcem, s kým? Já jsem viděl, že ty boty někde. Nikdy není dobrá vole volba, protože na tom jde všechno vidět. Mladá mě to vypere a vole stejně, jednou v tom jdeš, nějaký idiot ti šlápne na nohu, chodí, víš co, a můžeš to hodit znova do pračky. Jo, takže, a plus jsem si měl vzít ty vole, ty, oni dělají ty žlutý od Farela, myslím, že taky tu kolekci. Jo, a já idiot jsem šetřil, vole, měl jsem si tu dvojku, trojku připlatit, protože prostě by pro mě měli větší hodnotu, líbí se mě víc, takže tady ty mám spíš tak jako, až se vyperu, tak až se tak vám na sebe. Asi takhle, vole, to plní účel. Boty z klipu Tajemství, který už jsou taky docela pro pamětníky, ale mám velice rád a do klipu je ještě určitě někdy zužitkuju. Na ty se nejvíc lidí kdy ptalo, když jste měl vždycky na fotce, kam jo jo, na tyhle, vždycky. Proto nebo záleží, vypadají zajímavé, jak vypadají na noze. Koupil za 3,5 ty vole, asi před 4 rokama. Ne, takhle vypadají strašně divně. Prodejně, jakože jsem šel... Záleží, jak vypadají vole na tom, že jo, na noze. Takže... A takhle. A to jsem za ně dávat nechtěl, protože tady ty, nevím jak je cena teďka, myslím si, že furt to bude prostě jakoby $600 plus, aspoň si to myslím. Já jsem za ně dával ty vole těch... Co nosíš do školy za boty? Tak seš retard! Dolarů, ale jenom proto, že týpek je měl dvakrát na sobě, vole, ještě ke všemu. Nevím jestli oni tam měli prostě v LA jakoby přepálenou cenu. Každopádně ty jsem jako potřeboval a ty si občas na mobilu. Jsou fakt jako zajímavý. Dělají je ještě myslím, že v takovým ne na mobilu, ale má díle. Zeleným provedení. Doufám. Stále o něco míněla, nebyly tak hezký, takže jsem si vzal tyhle. A to jsou Ofico asi, za ty jsem prostě dával víc, protože jsem je jakoby chtěl. $600 za tyhle jsem dával, no. Pak můžeme vole podívat, kolik schválně stojí dneska. Myslím si, že to bude. Samozřejmě, že nemám na boty. No ty vůbec nevím, jak se to jmenuje. Ale to jsou nesmrtelné boty, kámo. Ty jsem nosil jakoby třeba, měl jsem na sobě třeba 100krát a furt vypadají jakoby, že jsou jak nový skoro. No, já jsem myslel, že nenosil, no. No, no, mladá to hodí třeba jednou za měsíc za dva do pračky. A jakoby fakt jenom pračka a to mám třeba 3 roky, vole, nosím jako dost často, většinou v zimě, protože já nemám žádný zimní boty. A když je fakt venku, vole, sníh, tak tohle je taková jako jediná volba, která je úplně jako takový mohutnější, no. Cena nějaká 5, myslím, že to byla 4,5. Za 10. Ale nejsou tady, jako já tady nemám za žádný úplně extra přepaly, to až teďka, vole, co si znám. 12 boty už je dost, kámo. 12 jo, ale tak to byla výjimka, no. Jinak většinou si to kupuju, abych ty boty mohl nosit, mě pak líto si koupit boty za 20, skurvit je nebo tak, takže zatím jsem nedospěl do té fáze, že bych to potřeboval. Pak tady máme tohle, to jsou myslím, že Lebrony jsme koupili, že jo? Lebron Soldier. Jo, tak ty jsem kupoval v LA normálně v Nike, nikde jinde jsem je už pak neviděl. A není na nich asi nic úplně jako zajímavého, ale mě bavilo, že vypadají trošičku jako Supry. Já jsem Supry nosil dřív, když jsem byl, vole,
kyďák, vole, bylo mě 14, tak jsem si, vole, kyďák z první brigády, jsem si našetřil, ty vole, na supry, na fejkový ještě k tomu, kámo. Ale tady vypadá, že to má to korunku. Vypadá to, jo, jo, vypadá to dost podobně. Ale jako kupodivě moc nenosím, protože, nevím, zas tak mě nebaví, ale chtěl jsem je jakoby mít. Pak mám tady čtyřky. Jsem na lidi včery boty. Yes, tady ty... Kámo, v klidu Mixalona. Když jsem přišel, myslím, že prvně do Spajku, yes, tak jsem mi tam viděl, říkám, kámo, ano. Tyhle se mi líbí. Vás, kucí, ty vole. A ty nosím taky dost, ty jsou jednak hezký. Ale podle mě by na mě čtvrky vypadla jak na Demantovi. Jo, jo, co celý UK to nosí, vole, takže tyhle mám taky velice rád a ty normálně nosím, protože jsou pohodlný. A tam byla cena, vole, sedmička, jo, osmička, něco takového. Jo, teď takže budou podle mě za víc. Oni celkově, je to možný, no. Celkově ty čtyřky šly nahoru skrz to UK. A posledňáky s křídlama, to jsem si, vole, zaspomínal taky, vole, na to, když mě bylo 15, to jsou Adidas Jeremy Scott. Mm. Kámo, po několika letech jsem konečně viděl zase boty s křídlama. Není to, že bych to jako nosil, asi to nikdy možná na sebe ani nevezmu, protože i na mě je to extravagantní. Ale kámo, potřeboval jsem to hrozně. Člověk se váže. Vypadá to hezky, no to tenisky. Je to fakt jako zajímavý. A já když jsem byl mladší, tak jsem právě měl taky Jeremy Scott, měl jsem taky ty Wings, měl jsem ty černý, který mají ty křídla dozadu. A pak jsem měl ty multicolor, který jsou nejbarevnější boty a ty měly žlutý křídla takhle a to jsem normálně nosil. A... Ne, na odpověď, protože jsi dosáhl koupil Starter Pack, ty sráči. Vím, že každý, kámo, jsem bohužel z malého města a každý, vole, úplně Air Force NPC boty, vole, na pušti všude. To jako to jsem byl hodně velký flexer. Taky jsem tady dnesky měl, jsem malý. Jo, jo, kámo, nejvíc, vole. Kámo, ale jak může mít tolik bot? Jako já vím, že jako hodně někdy se koupil jenom kvůli nějakému klipu, ale je tak prostě, kámo. Jak kdybych měl třeba, kolik, nevím, kolik může mít reálně bot, třeba tak 15. Jak kdybych měl 10, tak nevím, který si mám vzít dřív. Ale by toho udělat víc, protože ty boty jsou skvělý. Tady to, reflexní, vole, reflexní, k tomu mám taky i spodek, ale nebudu vám tady ukazovat, vole. Kámo, to jsem taky, myslím, že v tisícovku někde, běžně to nenosím. Nemáš se zaopět. To byla nějaká trojka, já už ani nevím, kde jsem to vzal, to není nic, jakoby, že by to bylo přepal, ale líbilo se mě to. Tyhle, nemyslím se, já ani nevím, kde jsem to vzal tohle popravdě, fakt jakoby, v té době jsem hulil a fakt si nepamatuju, že jsem to objednal na dovolený v Česku. Nemám páru, kde se to vzalo u mě doma, ale je to cool, takže když chci svítit jakoby v klipu, víš co, když se to dobře nasvítí, tak někdy potřebuješ ten efekt, tak tohle je potřeba, má to super tady kapsu. Cool. A je to jako pláštěnka, vole, zároveň, takže. Pak tady máme tohle, ten bomber. Yeah. Yes, tady to mě vyšlo, kámo, hádej. To se mi líbí, tohle. Jo, jo. Já nevím, trojku? Kámo, šestovek. Tohle to stálo 25, ne, to je hovno, 700 třeba, to dostálo 25 liber, šel jsem normálně. Ale on myslel jako, že když hulil, že jsi to objednal, když byl zhulenej, ne, že už nehulí. Je do nějakého hrabáku, procházím věci a normálně, kámo, tam bylo tohle a to jsem potřeboval, to jsem hodně nosil, vypadá to dobře. Chápeš? A údajně je to fakt jakoby originál, vole, z toho roku třeba 2000 nebo něco takového. Co mě k tomu aspoň říkal ten týpek, co tam u toho byl. Takže to mám velice rád, ale taky už mě to je menší, vole. Nevím, jestli furt rostu, kámo, ale přijde mi, že ty věci jsou čím dál menší, vole. Tak jo, moje nejoblíbenější bunda, kterou nosím celou zimu vždycky, protože... To je moc věcí, to je moc věcí. Než bych to vypadal jako gay, ale... Jakoby to už je moc. Já mám většinu jakoby na léto. Ne, tady to mám rád, vole, protože tuhle... Dneska si mě nepozdravil, ale já to respektuji. Čau, Honáčku. OK, Honáčku, jestli doslova si nepozdravil... Aha, doslova si nepozdravil a budeš brečet, že jsem tě nepozdravil. OK. Fucking permaband. Jsem úplně random taky našel na Melrose v LA. A je to custom, měli tam asi jenom 3 udělaný. A jsou tam... Jednou mě zastavil nějak... Šimane, ty jsi někdy prentil. To nevím, co znamená. Taký děda, ty vole, myslím, že to bylo v Hornbachu tady někde. A říkal, ty vy taky sbíráte tady ty, já nevím, jak se to jmenuje, ty nášivky, prostě. Samo sebe zdravím, jenom týr si sebe. Ne, to jsem tak koupil, no vy tam máte celý, a teď vyjmenoval, vole, co všechno tam je, že jako je to docela i promyšlení, že to nějak dává smysl, že to je prostě, nevím, americký. Můžu smazat i tady. Takže tento mega stejnil nějaký děda, víš co? Hustý, nějaký veterán. Ruku, tak jak oni sbírají takový ty kovový placky na to, tak asi v tom viděl tohle. Jo. Yeah. Takže tohle to stálo asi 7. A koupil bych si to klidně ještě 5x, protože to mám fakt rád a až jednou se skurví, tak budu nejsmutnější
týpek pod sluncem. To je tvoje taková typická. Kam on tam má odznáčku, jak kdyby prostě to byla bunda nějakého kosmonauta. To je taková typická bunda a nikdy to na někom neuvidím, protože tam měla jenom tři kusy, takže. Pustý. Cool. Tohle mám fakt jako nejradši, no, ze všech. Si na takovou tu vesmírnou tematiku, že? Yes, baby. Je za poslední věc, to ještě stojí tak nějak za řeč, tak je tady ta Rip and Dip věcička. Mm. Je to původně asi na snouč, ale dá se to nosit i normálně. Opět, když je venku prostě pod nulou, tak já mám všechny věci, že já chodím v triku většinou. Když fakt jako mrzne nebo jedu za rodinou, to tu mám na horách, tak spotřebuji něco teplejšího, tak tohle ještě docela zajímavý. Ale jak říkám, jinak já do těch bund a do těchto věcí tolik nesebu prachy, protože mě stačí na sobě prostě nějaký tepláky, který, ze kterých vysejí nějaký věci ideálně. Černý triko a černá mechča. Nosím vlastní, ne, hlavně. Nosím vlastní, nosím tebe a nosím Donleme. Tady ty tři značky prostě točím, udělají by the way už tu novou kolekci, nemám co nosit. Točím. Dáme točku. To je fakt jakoby nejdol v dubnu, vole. Tady ta modrá bunda byla celá dobrá. Já vím, vole, právě proto ji potřebuju. Okay, rád okay. Podpořit. A cena ještě tady ty bundy? Tyho šestka. Šestka? Takovýho. Cool. Yes, super. Takže to byl můj šatník, jakoby mám víc věcí, mám hodně ponožek, trenky, vole. Ale asi taky. Vám to úplně nebudu ukazovat, víš co. Čer, potřebuji udělat donate goal na ponožky. Já nějaký bez rejhy, vole. Okay. Já jsem vás nějaký nejzajímavější věci, trika vůbec, jakoby si myslím, že to je zbytečný, mám tam nějaký, vole, Supreme píčovinky, ale není to, už jste to viděli. Jasně, jste víte cenu. Můj největší žebrák, vole, jste lidi, co jste tam měl, kámo. To je jediný, co tady má trezor. Dva, kámo. Dva dokonce, vole. Dokonce. Má jeden v druhým, vole. Takže, vole, asi tak nějak, víš co, já mám každý investor něčeho jiného, jenom lidi to chtěli vědět, známe se, tak yes. Why not, vlastně. Yes. Tak vidíš, Janáčko. Ale jakoby asi jo, no právě, nebude, že nosíš takové.